A teď bych poprosila místopředsedu Komunistické strany Čech a Moravy, pana Josefa Skálu. Vážení spolubojovníci, kolegové, přátelé, soudružky a soudruzi. Ivan David má pravdu, když říká, že nejde o to, abychom se zabývali dějinami, ale hlavně budoucností. Ale i dějiny nám dokážou vzkázat docela vážné věci. A 17. listopad, to není jen memento nacistických hrůz. To je i memento krátkozrakosti. Politiky, která spoléhala roky na to, že naši bezpečnost zajistí někdo jiný, a hořce se zklamala. A skončilo to tak, jak to skončilo. To se už opakovat nesmí. A jestliže se nám dnes říká, že záštitou, zárukou, garancí, já nevím čím ještě, naší bezpečnosti je Severoatlantická aliance, tak jsem rád, že se tady všichni shodneme, že tomu tak není. Kdyby bylo NATO tím, co má ve štítu, tak by například válka s terorismem skončila dávno, kdy přeci ten průchodák, který jde přes Turecko, mimochodem členskou zemi NATO, do Sýrie, do Iráku, průchodák militantních fundamentalistů, teroristů, průchodák zbraní a toho všeho. Při dnešní vojenské technice by to skončilo za jeden jediný týden. A nikomu se do toho nechce. Máme svoji bezpečnost vkládat do takových rukou. Už několik měsíců běží republikou naše společná petice, já jsem vděčný všem ostatním kolegům, paní Lence Procházkové, Zdeňku Troškovi a dalším, která má tři požadavky. Ani noha, jediná noha cizího vojáka, cizí vojenská jednotka na českém území, jediná česká noha na ruské hranici, a to, co už tu bylo řečeno, konečně po 17 letech nechat rozhodnout všechen lid ústavního suveréna o tom, zda máme být v NATO i nadále. Mí kolegové, poslanci ze Komunistickou stranu Čech a Moravy, předložili návrh na speciální referendum, o němž tady byla řeč. Vláda ho shodila ze stolu. Tím méně můžeme vzdát onu petiční akci, která státní moc donutí, aby se touto otázkou zabývala podle petičního práva. Děkuji všem, kdo se na tom podílí. A když nám někteří mudrci namítají, proboha, když nebudeme v NATO, budeme sami, budeme na ráně, bezpečnost bude ohrožena o to víc, je to totální nesmysl. My máme jiný projekt a věřím, že má i vaši podporu. Evropa už měla systém kolektivní bezpečnosti. Měla závěrečný akt konference o bezpečnosti a spolupráci v Helsinkách. Jsme názoru, že je třeba mít nový systém kolektivní bezpečnosti helsinského typu za účasti všech evropských států bez výjimky, stejně jako tehdy Spojených států a Kanady a také všech ostatních jaderných mocností. To je přeci nabídka, která se odmítnout nedá. A už jenom závěrem. Ano, chtěl bych všemi deseti podpořit, co to už zaznělo. My tu dnes zastupujeme, jsem si jist, velkou většinu našeho obyvatelstva, ale zatím z velké části většinu mlčící, proti níž se hraje přesilovka mediálního humbuku a pouličního randálu. Je nejvyšší čas dosáhnout, aby tato mlčící většina měla svoje vlastní slovo v české politice. Aby ho měla úměrně tomu, jaký díl naší populace představuje. A to se jinak, než onou cestovní mapou, o níž tady byla řeč, naší společnou cestovní mapou, dosáhnout nedá. Ta cestovní mapa musí vést ke vzniku politického bloku, který nakonec si vůli většiny vynutí. Pojďme na tom pracovat. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu Josefu Skálovi.